No, takže čau, zdravím vás, já Tonček 1527. No a víte o tom, že hra Jožin z Bážin má dokonce i notik té písnice. Já vám to ukážu. Tady mám tu hru. No. Tak a já jdu otevřít. To jde. Dobrý. Tak a tady, když to máme, tak tady ta písnička. Všechny sloky a všechno. No a ještě, jestli máte rádi Jožina z Bážina, napište do komentářů. Jestli ne, tak taky napište do komentářů. A no, já jsem teďka na chalupě, žiju se tady dobře, no. To bylo všechno. No, tak čau, dejte odběr, like a zvoneček. Čau.